Máme se za zpožděním platu. Rychlík číslo 1243, Otava, linky R26, společnosti České dráhy ze směru České Budějovice, pravidelný příjezd 7 hodin 56 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak má 10 minut zpoždění. Dále cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali má 15 minut zpoždění. Vážení cestující, zpoždění rychlík číslo 1243, Otava, linky R26, společnosti a jede modrá hydra. Směru České Budějovice, pravidelný příjezd 7 hodin 56 minut, přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha. Vlak má zpoždění 15 minut. Katrina. Staré badatana. Máme zpoždění 15 minut. Odjíždíme z Písku. Potom jsme na rychlíku číslo 1243 Otava, Hydra Katrin a máme zpoždění 15 minut. A tady bude překvapení. Vectron. Vectron v Písku. Jsme v Hydře Katrin na rychlíku 1243, který Otava, který má zpoždění 15 minut. Máme 15 minut zpoždění. A vzadu máme staré Bodetan 756. A my máme 15 minut zpoždění. Přijíždíme do Čížové. Stanice Čížová. Stanice Čížová. Tady je náklad cisterny. Bude tam nějaká mašina nebo ne? Není tam mašina. A my jsme přijeli do stanice Šimelice.
Čemelice. Čemelice. Odjíždíme z Čemelic z první koleje. Dámy a pánové, příští stanice Mirovice, pravidelný příjezd 8 hodin 29 minut. Máme zpoždění. Asi 15 minut. Odjíždíme z Čemelic. Odjezd z Čemelic. Odjezd z Čemelic. Hydra Katrin, rychlý 12.43. Přijíždíme do Březnice. Přijíždíme do Březnice, tady je regionová, asi evidentně na Strakonice. Červená 810 tam stála a my jsme vidře Katrin na rychlíku 12.43 a tady je taky regionová linka S66. Ne, tady to je do Strakonic, tak tam to nevím, kam jede. Ale tady to je do Strakonic, jak jsem teď zjistil. Takže do Strakonic je tady ta regionová. Tam to nevím kam, ale tady je do Strakonic. Tak, my jsme v Březnici. Odjíždíme v Hydře Katrin na rychlíku 12.43 Otava a odjíždíme z Březnice. Odjíždíme z Březnice. Pánové, příští stanice Příbram, pravidelný příjezd 8 hodin 58 minut. Máme zpoždění 15 minut. Asi teda. Odjíždíme z Březnice. Mimořádné zastavení v Mýlíně, že by? Mýlín. Mimořádné zastavení v Mýlíně. Už po druhý za tenhle rok. A oboje zastavení bylo za stejnou hydru Katrin. Zajímavé. A proti nám jede modrá hydra taky na rychlíku 12.50 a taky zastavila. Jsme v Mýlíně, křižování vlaků v Mýlíně, 854.010.6. Modrá hydra proti nám, jsme v Mýlíně. A budeme za chvilku odjíždět z Mýlína. Budeme. A proti nám je rychlík 12.50. My jsme rychlík 12.43, hydra Katrin. A proti nám je rychlík 12.50. Tak
Ten to taky zastavil v Milíně. Nastupují cestující. Takže mimořádné zastavování v Milíně. Blízká průvodčí. Budeme odjíždět z Milína. Odjíždí rychlík 12.50, Hydra Andulka. Modrá Hydra Andulka. Ta tu vidím na této trati poprvé, jindy jezdí do Tanvaldu. Hydra Andulka. Se dvěma BDTN na rychlíku 12.50. Hydra Andulka a dvě BDTN na rychlíku 12.50. A my odjíždíme z Milína. Odjíždíme z Milína na rychlíku 12.43 a proti nám jela modrá Hydra Andulka na rychlíku 12.50 se dvěma BDTN. A my odjíždíme z Milína na rychlíku 12.43 s Hydrou Katrin. Budeme přijíždět do Příbramy na rychlíku 12.43. V Milíně jsme se křižovali s rychlíkem 12.50, kvůli tomu jsme mimořádně zastavili a na rychlíku 12.50 jela modrá Hydra Andulka se dvěma BDTN a my jsme na rychlíku 12.43 Hydra Katrin s jedním BDTN. Přijíždíme do Příbramy. Příjezd do Příbramy. Dámy a pánové, následuje se Příbram. Budeme odjíždět z Příbramy. A máme 20 minut zpoždění. Už to navýšilo na 20. Číslo 1243 Otava do stanice České Budějovice do stanice Praha hlavní nádraží. Tento vlak zastavuje ve stanicích Jince, Rokovice, Ždice, Beroun a Praha Smíchov. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Jince, pravidelný příjezd 9 hodin 10 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Jince. Máme asi 20 minut zpoždění. Už.
Božím. Jsme v Jincích. Přijíždíme do nich krokem. Jince. Odjíždíme z Jinců. Co se děje? Problém s rozjezdem? Dobrý, už jedem. Jejda, co se to děje? Ještě porucha bude, ne? Teď se nějak nemůžeme rozjet. Dámy a pánové, příští stanice, Lochovice, pravidelný příjezd v 9 hodin 19 minut. Co se to děje? Takže teď zastavujeme. A stojíme. Takže nebyl problém se sjezdem, to bylo schválně. Stojíme. Už máme 20 minut zpoždění. Máme červenou na semaforu. Argyanova osobní vlak číslo 7904. Na ten jsme čekali, tak už pojedeme. Rychlík 1243. Jsme my. Hydra Katrin. A máme 20 minut zpoždění. Už pojedem, houknul. Tak už pojedeme normálně. Odjíždíme z Jinců. Máme 20 minut zpoždění. Rychlí 12.43, Otava. 20 minut zpoždění. Kdo ví, jestli se to ještě navýší nebo ne. Příští stanice bude Lochovice. Hrůza to, 20 minutový zpoždění. Tady u toho přejezdu, který teď jsem nedávno natáčel, taky dvě videa z jednoho filmu, tak dva vlaky po sobě v jednom filmu, tak a jedem dál. Přijíždíme do Lochovic. S 20-minutovým zpožděním. Kdo ví, jestli ještě to zpoždění nenaroste. Na rychlíku 12.43 Otava, Hydra Katrin modrá. Bardotka!
Bardotka. Odjíždí Bardotka. 749, zelená Bardotka na zvláštním vlaku. Do Březnice, Vietnamci. Je to spěšný vlak cyklobrdy. Bardotka na spěšném vlaku cyklobrdy do Březnice. Blíždí se Lokovec. A my teď na spožděným rychlíku číslo 1243, který máme 20 minut spoždění, odjíždíme také z něj. Dámy a pánové, příští stanice Zdice, pravidelný příjezd 9 hodin 27 minut. Máme 20 minut spoždění asi, neli víc. Mlč. Minut zpoždění. Už to narostlo a zpoždění roste. Takže máme 24 minut zpoždění. 24 minut už. Budeme přijíždět do Zdic. Máme zpoždění 25 minut už. 25 minut zpoždění. Jsme na rychlíku 12.43 a máme 25 minut zpoždění. Rychlík 12.43, Ottawa. Máme 25 minut zpoždění. Špagety tam jsou. A ještě nic. Přijíždíme do Zdic. Jsme ve Zdici. Odjíždíme se Zdic. Co? Nemluv.
Regionova. Zdvojená. Králův dvůr po pobytce. Přijíždíme do Berouna. Vydře Katrin. Teď ještě zastavíme, ne? Jako na schvál. Nebo ne? Jdeme na druhou stranu nádraží, dozadu. Je to z druhé strany. Odjíždí, takže ujel. Odjíždí rychlík číslo 1243, Otava. Z Berouna. Hydra Katrin. Rychlík 1243. Otava. Pojede přes Karlštejn, Řevnici, Zadní Třebán, Praha, Radotín a tada. Osobák směr do Kycany a Plzeň, hlavní nádraží. Odjíždí osobní vlak. Osobní vlak směr Plzeň. ESO, dva Vietnamci a Sisel. Rychlík do Klatov. Bambasa.
pětivagonový vlak. Rychlík do Klatov. Tak a Železná Ruda a Lešpětí. Odjíždí rychlík Berounka. Rychlík 770 Berounka. Směr Klatovy a Železná Ruda a Lešpětí. Bčko. Rychlík 770 Berounka. Odjíždí ze 6. koleje. Osobní vlak číslo 7906 linky S60 společnosti České dráhy ve směru Písek a Prvín o 1/4. koleje. Pravidelný odjezd 11 hodin 1 minutu. Osobní vlak číslo 7906 linky S60 společnosti České. Odjíždíme z Berouna. Příští stanice Beroun Závodní. Jedete kam, prosím? Na Křivoklát. Na Křivoklát, takže v Roztokách půjdeme na autobus, ano, je tam výhoda. Takže v nějakých Roztokách půjdeme na autobus. Z nějakých Roztok je Výluka. Beroun Závodí. Z Roztok je Výluka. A my jedem. Z Berouna Závodí. Jo, už přijde. Jdeme ze zastávky Beroun Závodí. Tady se od nás odpojuje trať na Nočice, Rodnou u Prahy a Prahu Smíchov. A my odjíždíme z Berouna Závodí. Tady po té trati jedu po několika letech.
Beroun, tak pojedeme autobusem. Jsme ve starým typu Regíny s lečtkem Deed a odjíždíme z Hýskova. Hýskov. Mlč. Odjíždíme z Hýskova, tady je most. Přes trať a odjíždíme z Hýskova. Příští stanice Nižbor. A příští stanice je Nižbor. Zastávka Nižbor. Odjíždíme ze zastávky Nižbor, teda ze stanice Nižbor. Odjezd ze stanice Nižbor. Příští stanice Žloukovice. Zastávka bez navigace. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Příští stanice je Žloukovice, zastávka na znamení. Thank you.
bezpečno. Tlačítko signalizace nefunguje, proto zastavuje všude. Tlačítko na znamení nefunguje, takže zastavujeme všude. Autobus, druhý autobus s vlekem, cestující a dva vlaky regionovy. Jsou to celkem 4 regionovy, ten 7 má za sebou ještě jedno regionovo a všechny 4 jsou žluté. My jsme v Roztokách u Křivoklátu. Čekáme na pana strojvedoucího. Drezína. A jedem. Budeme si muset otočit. Ještě na průvodčí. Mač. Thank you.
pojedeme zase z kopečka. To, co jsme vyjeli nahoru, zase sjedeme. To silnice mi nějak povědomá, asi jsem po ní jel. Jdeme náhradní autobusovou dopravu. Je 11:42. Tunel. Vy tam vyšší trať do tunelu. Za chvilku se mlč. Za chvilku se objevím, že budu mlč. A křivoklá. Autobus náhradní dopravy odjíždí. Autobus náhradní dopravy Valenta. Dva autobusy náhradní dopravy odjíždí. Autobusy náhradní dopravy osobního vlaku. Odjíždí z Křivoklátu.